jak se Mikeš oženil. Byl jednou jeden kocourek Mikeš a ten chodil no s holkou. No v podstatě jo, ale to nebyla kočička. Ani nechodila s pejskem. A normálně chodila s holčičkou, s myškou Miní. A měli se furt rádi, furt se pusinkovali, až si takhle jednou řekli, že se Mikeš ožení. Tak jeli na svatbu. Miní si vzala svatební šaty, byly zelené. A sešli se takhle v obřadní síni. Jako svědka měli kočičku. Kočička půjde k ním takhle, bude svědčit. Tak. A když takhle v té obřadní síni čekali. A čekali, až vešli do sálu. Čekali na tu správnou hudbu. Tak, a přišli na řadu a pane Mikeši, budete si zde slečnu Miní? Ano. A vy, slečno? Ano. Prosím o vaše manželské políbení. Tak, kočička to viděla jako svědek. O půl roku později. Půl roku po svatbě se myšce Miní narodilo děťátko. Byl to myšáček Miky a byl v zavinovice. Tak. Ahoj myšáčku, ahoj. Ty jsi Myčko, viď? Myška přinesla mléko a dala mi šáčku i napít. Miky vypil celý litr. Vidíte, že krabice je prázdná, takže ji můžeme zahodit. Tak, a ještě taťka se podívá na svoje děťátko. Ahoj, můžu tě pochovat? Tak. Pohopeme malinkýho, ahoj, tak. No, a nějakou hračku ti přinesu, jo? Já už umím mluvit. Ano, tady jsem, tady, co pak? Mami. Táta, kde je táta? Tady, tati, ahoj. Budeme si spolu hrát? Tati, a zhoupneš mě? Houpy. Dobrý, tati, dobrý. Přineseš mi nějakou hračku? Tati, kde je ta hračka? Už jdu. Já jsem našel jenom Rubikovou kasku. Já s tím neumím. Přines něco jiného. Tak já dojdu. Já se bojím, ten lev, pomoc! Neboj se, to je hračka. Mami, já
se bojím lvíčka. Ano, miláčku, neboj se, to je jenom hračka. Tak jo, já si s tím budu hrát. Neboj, to není živý. Tak jo. Tak nic, miláčku, pojď za chvilku spinkat, jo. Tak jo, já půjdu. Dobrou noc.